Dobrý večer, dámy a pánové. Dneska je 30. prosince 2021. My se nacházíme v Brně, stojíme před budovou GIBS. Pane Hlasenský, máte slovo. Dobrý večer. Protože, jestli si pamatujete na náš záznam z městského úřadu v Řečkovicích, kde zakročovali jak strážníci města Brna, tak následně potom zakročovala státní policie, kde jsem já i pan Řehák byli předvedeni na služebnu v Králově Poli. A na tento, protože jsem volal i na generální inspekci bezpečnostních sborů, aby tento trestný či nezákonný postup policistů zadokumentovali a začali šetřit, tak bohužel nám bylo sděleno paní Maxovou, že se žádný trestný čin nestal, že to zjistila na dálku. A protože dneska vyšel i takový hezký pochválný dopis, teda článek, myslím, že to bylo na Seznamu, jak GIBS pracuje úplně výborně. A protože jsme byli tady v Brně, tak jsme se rozhodli, že půjdeme podat trestní oznámení na tyto ozbrojené složky, které zasahovaly na tomto úřadě. A přijeli jsme se teda podívat přímo na místo činu. Nejdříve pan Vrátný nám řekl, že generální inspekce už tady nikdo není, což se nezakládalo na pravdě. Museli jsme to zase obejít nějakým způsobem oklikou. Tak nakonec jsme se dovolali, příslušníci přišli, kde jsme sepsali trestní oznámení jak na strážníky města Brna, tak jsme podali trestní oznámení na zasahující nebo zakročující policisty státní, ale podal jsem i trestní oznámení na pracovníci generální inspekce bezpečnosti sboru, protože na jedné straně v tom článku vychází, jak generální inspekce pracuje úplně výborně, jak odhaluje závažnou trestnou činnost a tak dále. A na druhé straně, když ji zavoláte a chcete oznámit nezákonné jednání policistu, tak ona vám na telefon, na dálku řekne, že zjistila na dálku, že se žádný protiprávního jednání nikdo nedopustil a tudíž, že nepřijede. No tak jsme dneska byli přímo zase u jejich kolegů tady a podali jsme na tuto pracovnici trestní oznámení. Takže o průběhu vás samozřejmě budeme informovat, protože jak ti strážníci, kteří si tam přisvojovali pravomoci a šikanovali nás tam, tak ti policisté státní, tak ti místo, aby zjistili ten skutkový stav, tak na nás nastoupili jako na nějaké trestance a odvezli nás na služebnu, kde nás fotografovali jak nějakou zvěř. Takže takhle ne. A proto jsme dneska tady byli sepsat toto trestní oznámení a uvidíme, jak s tím generální inspekce naloží a potom porovnáme dnešní článek z novinek a potom tu realitu, která nám přijde z generální inspekce bezpečnostních sborů. Pane Hlasenský, ten den 14. prosince, vlastně, kdy se to stalo, když vás propustili, vy jste podepisoval nějaké papíry nebo máte nějaký dokument o tom zadržení a tak dále? Řeknu to takhle. Vůbec nikdo se mnou nic nesepisoval, nikdo se mnou věc neprobíral, mě tam jenom dovezli a pak mě propustili. Jo, to znamená, já jsem si tam odseděl hodinku, nebo já nevím, jak dlouho jsem tam byl a zkrátka vůbec se o tom nikdo se mnou o tom nebavil. Jediné, co jsem si vyžádal, tak na co jsem trval a co trvejte vy i občané, aby vám dali potvrzení o provedeném úkonu. Ano? Takže já odsud mám pouze potvrzení o provedeném úkonu. Jo? To znamená, že mě tam stotožňovali, když už jsem dávno stotožněný byl, když jsem dobrovolně těm strážníkům městské policie tu občanský průkaz předložil. Ale to všechno můžete vidět vlastně z toho videozáznamu, ale mám takový jeden, že na KTV tento videozáznam není. Já ho tam přesdílím, to je točil pan Řehák. Ano, takže bude ještě přesdíleno, je to z toho 14.12.2020. A pokud se nepletu, tak vám bylo nejprve řečeno, nebo bylo nejprve řečeno, že budete zadržen na 24 hodin, je to tak? No, to řekli vám do telefonu. Se mnou se opravdu nikdo nebavil. Já jsem přišel, dali mě do výslechové místnosti, tam jsem si poseděl,
nebo i pospál chviličku. Mě ne, a když jsem tam dotazoval, mám nahrávku vlastně, když jsem tam volal, protože jsem se to dozvěděl, tak jsem volal okamžitě, že jsem vás, že je zmocněnec, jestli tam mám přijet, jestli teda budete zadržet na 24 hodin. A bylo mi řečeno, že už jste na odchodu, že už vás propouští. Tak možná to byli ti občané, kteří nás tam přišli podpořit, tak možná to, že jim ten ta informační osoba, která tam je, tak řekla, že budeme zadrženi na 24 hodin a podobně. Jako, takže se mnou, jako konkrétně se mnou, absolutně nikdo nemluvil, se mnou se nikdo na nic neptal, já jsem si tam pouze sedl v té výslechové místnosti a pak řekl, že jsou propuštěn, až teda mě fotografovali, že jsou propuštěn a můžu jít. Jo? A teď trochu humoru, pane Hlasecký, já bych si tu fotku vyžádal a protože vaši fanoušci by chtěli fotku s vaším podpisem, tak bych tu fotku použil tady k tomuhle účelu. Jasně, jasně. Dámy a pánové, mějte se krásně, Smetana z Brna, KTV Live.